Tady je, není to nějaký zakázaný symbol čirou náhodou? Jde to projít? Já myslím, že by to mohlo jít, tak jsme to znovu. No tak. Dobrý, tak tady to nepůjde. Kristovi rány, tahle hra mě zničí. Tak, tady jsme byli minule, tady jsme byli na začátku. A jak jsme se sem dostali jen tak pro informaci? A co je to tam nahoře? Dobrý, jdeme dolů. Potřebujeme víc laserů. Ne, potřebujeme méně laserů a více kostiček. Co se zdá nemožné, může mít velmi jednoduchou. Odpověď, už jsem zase tady. Ne, tady už jsem zase. Já z toho kola ty dveře. Já se z toho zblázním z téhle hry. Co je kostička, to budeme jich sledovat. Tak, možná až dojde na druhý konec, tak mi vypadne a já s ní budu moc dělat. Já nevím co, něco asi jo. Člověk, který vyžaduje pozornost, přesně takový je. Ta kostička, kostičkuj se dál, no tak, dojedeš za chvíli na konec. Třeba se stane něco ultimátního a třeba se nestane vůbec nic. A když se přestanu dívat, to se fakt přestane dívat. To je hnus kostka. Nezvětšuje se čirou náhodou ta kostka? Kam jsi? Moje kostička. To je paráda. Přestanem někdy vůbec padat? Ale já mám teďka odlepovač 3000, že bych tím mohl možná projít, co? Ne, tak zkusím znovu. Nemám rád tuhle hru. Jak je tohle možné? Mě se neptejte. Život má tendenci mě pěkně naštvat. Černá hmota? Kde? Já ji slyším tu potvoru. Jen se zavři ty podvraťáku. Hodné oči. Výborně, ty jsi ale hodné očičko. Tohle jednoduše popírám, to není zase problém. Nebo bude? Počkej. Já mám zelenou a zelená je super. Právně dlouhé, nějaké nesmyslné věci, aby se to zaplo ve stejný moment a tohle byla ta nejtrapnější popis čehokoliv, co jsem kdy v životě udělal. Na to jde. Ne, nejde, dobře, zabiju někoho. No a tady jsme v místnosti, která se mi ani trochu nelíbí. Teď zkusíme celé oběd. Mimochodem, teďka jsem si vzpomněl, že jsem ještě neměl oběd. Naše milá černá hmota. Zdravím, černá hmota, jak pak se máš? Dobře, stéro, to je fajn. Opravdu, tahle hra si hraje s vašimi smysly jako malé děťátko s nákladním autíčkem. Ne, stéro, ty jsi ale pakuň. Pakuň není zvíře. Si nebylo dřív, tak teď už je. No a teď přijde místnost, ze které vás zase šlehne. Teď mě to sekl. To si snad děláš srandu, ne? Na zemi děláš pžundu. Jak je tohle možné? Jsem cucač, evidentně. Jsme někde. Těžko říct kde. A těžko říct proč. Ježiši, z té ronauce skákat. To si se mi děláš snad srandu, bro. To si ze mě snad děláš srandu. Já tomu nevěřím. Já nevěřím tomu, že to musím dělat celé znova. Odmítám věřit tomu, co se děje. Dobrý, hra si ze mě dělá evidentně velkou srandu. Palec nahoru, mi se hra není vypla, bezvadné. A doufám, že se společně uvidíme i u dalšího videa.